poněkud strnuli, teď Godro zcela neohledl situaci, Sobotka tyčka a Sobotka byl faulovaný po tom výstřelu. Zůstává ležet v útočném pásmu, Hertha ještě bojuje, teprve teď rozhodčí přerušili a k Sobotkovi spěchá Petr Ondráček. Sobotka snad bude v pořádku, ale dostal tam nějakou ránu do zátylku. Tam celou tu akci začal výborně Ondřej Vytásek, který po té spackané kombinaci za bránou tady neodjel zpátky na modrou a šel po americkém útočníkovi a vlastně nabídl Sobotkovi tuhle šanci. To je faul, to je likvidační zákrok. Tak za tohle dostal právě Šipačov tady 2 zápasy, ale tohle bylo... Justin Abdelkader vyloučen z tohoto zápasu. Český tým bude hrát 5 minut přesilovku a trestnou lavici odchází Colin McDonald a amerického kapitána už dnes na ledě, jen co se otevřou vrátka za Tomesovou bránou, neuvidíme. Tak nevím, jestli to je trest ve hře nebo trest do konce utkání. Game misconduct penalty, to by odpovídalo trestu do konce utkání. Takže 5 plus 20 minut.